Pan doktor Pavlištík vždycky pro mě znamenal a znamená a bude znamenat obrovskou ikonu, morální, pracovní. Já ho jsem bohužel znal jenom krátký úsek jeho života, že vlastně od roku, osobně jsem se s ním poprvé potkal v roce 2012, ale Pavlištík už v té době byl tady ve Zlíně pojem. A pamatuju si, že jsem ho poprvé potkal ve vile s panem Zikmundem, kde jsem krátce poté, co jsem se stal ředitelem muzea, byl zavolán, aby jsme si mohli spolu popovídat o vzájemných představách. Ale pan doktor Pavlištík je prostě naprosto neuvěřitelná renesanční osobnost, že teď jsme k jeho nedožitým 90. v muzeu, kde vlastně je všechno protchnuto Pavlištíkovinou, protože on vlastně sáhl a rozjel spoustu projektů. Morální ikona je pro mě proto, že prostě po 68., kdy nemohl pracovat stejně jako pánové Anzelka se Zikmundem, nemohl dělat svoji milovanou práci, milovanou etnografii, tak nikdy neodvolal, nikdy se neomluvil a prostě raději dělal manuální práce v kanálech, než aby se prostě podřídil komunistické ideologii. A když se vrátil, tak se vrátil k etnografii, bylo mu nabízeno místo ve vedení nebo přímo ředitele, což odmítl právě proto, že chtěl dělat toho etnografa, tu etnografii. A jako asi největší to, co po něm zbylo, je to, že se domluvil se svými přáteli, pány Hanzelkou a Zikmundem, a vlastně oni jako jemu, kterému důvěřovali, svému příteli, vlastně dali veškeré své fondy, které vlastně systematicky rozstřídil, a vlastně i díky němu dneska je můžeme, a nejenom my, muzeu využívat, čerpat a vlastně znovu oživovat tyto dva fenomenální cestovatele. Muzeum Jihovýchodní Moravy chystá, nebo spíš chystalo velkou konferenci, která se měla odehrát v březnu, dubnu. Pořád jsme to posunovali, máme to pod záštitou ministra kultury a tak dál, ale že pan Pavlištík byl ohromná osobnost. A je to spousta témat, tak jak byl mnohotematický pan doktor, tak tam máme už dneska přes 15 přispěvatelů přednášejících. A s ohledem na tuto situaci s pandemií jsme se rozhodli, že tu konferenci přesuneme na první zářijový týden. Doufáme, že ještě bude hezký. A tu konferenci bychom udělali v muzeu samotném. Odpoledne bychom všechny účastníky převezli na Hrad. Tam bychom spáchali všechno, co jsme letos pro pana doktora, nebo k upřelitosti 90. pana doktora chystali. To znamená od tří králového koštování, které mělo být na jeho počest, přes muziku s mužákama, besedu a prostě takové pavlištíkovské posezení by tam mělo být. Doufám, že nám to umožní počasí i pandemie. Takže všichni, kdo máte zájem, jste zváni a vítáni. Pavlištík voněl ličtinou. To byl opravdu člověk s velkým Č. Měl ohromný humor a já snad teda doufám, můžu říct, to nech posoudí jiní, ale myslím si, že jsme si padli docela rychle do oka, protože on sám sebe považoval, nebo ne, že považoval, byl Slovák, Slovačisko, Brodu. No a já teda jsem spodlužil a říkal, že jsme oba horké hlavy, ale kdykoliv prostě se člověk dostal do nějaké zátěžové situace, kdy mu nebylo dobře, nebo myslím tím lehko, kdy měl nějaké strasti, tak vždycky dokázal pomoct, poradit a i uklidnit. Vždycky měl pro každého dobré slovo, přestože všichni ho považovali za naprosto tvrdého, cílevědomého a
přímočarého, což ne každému je milé člověka, ale já jsem ho právě proto měl ohromně rád. Byl prostě přímočaří, co na srdci, to na jazyku. A věděl, jak dostat z lidí co nejlepší výkony, aniž by byli jejich vedoucí, aniž by je vedl. Jo, a to byla prostě ohromná škola. A já dodneska mám v pracovně nad sebou fotografie pana Pavlištíka a pana Zikmunda. A vždycky, když v vozovkách zlobím, tak je mi vyhrožováno, že si to doktor se mnou jde vyřídit. Ale prostě ten člověk, asi největší charakteristika je, že to byl člověk. Člověk s velkým čo pro mě, opravdu. Na pana doktora Pavlištíka vzpomínám jako na takového velkého, o jednu až dvě generace staršího kamaráda s přístupem něco mezi tatínkem a kámošem, se kterým chodíme do hospody a probíráme vzpomínky na zašlou slávu. Krásnou vzpomínku mám na setkání s ním, které bylo, tuším, že jedno z úplně prvních, když jsme otevírali naši kliniku ve Zlíně na Tomášově. Jedna z úplně prvních vernisáží byla vernisáž pana Františka Nikla, zlínského malíře, významného autora, uznávaného, učil na umělecko-průmyslové škole. A pan František Nikl, tenkrát s přispěním pana primáře Zábranského, nám zapůjčil obrazy a udělali jsme první vernisáž v našem patře. Pozvali jsme kamarády, známé, myslím si, že byl u toho i známý cestovatel, inženýr Náplava s panem Horkým. A na té první vernisáži se objevili z ničeho nic i takový dva zlínští démonové, pan doktor Pavlištík a pan inženýr Zikmund. Bylo to jak zjevení, přišli na vernisáž v oblečení, v saku, velice v dobré atmosféře, podívali se na obrazy a hrál kamarád náš kytarista Dan Janál vystoupení na kytaru a jakmile byla taková uvolněná atmosféra, tak říkám, pánové, nechtěli byste se podívat, jak ten nový život vzniká, jaký je vůbec prvopočátek toho všeho, tak je ten nápad natknul. Vzal jsem oba dva, jak pana inženýra Zikmunda, tak pana doktora Pavlištíka do embryologické laboratoře a nechali jsme je nahlédnout pod pokličku, jak vypadají spermie, jak vypadají vajíčka, jak vzniká oplození, jak proniká spermie do vajíčka. Byli to jak dva malí kluci, inženýr Zikmund hned, jaké to jsou objektivy, co to je za skla, co to je za značku, Nikon, Canon, no to je perfektní, jaký to má zvětšení, na co to zaznamenáváte. A pan doktor Pavlištík ten to zazbral tak jako filozoficky, a kde teda vzniká ten život, jako myslíte, že tady to je teď ten začátek života, nebo je to až když to embryko se uhnízdí. Bylo to krásné setkání, na které dneška vzpomínám. Naše embryoložky mají to setkání s oběma démony zažité a při každé příležitosti vzpomínají na nádherné setkání. Vzpomínáme na legendárního doktora Pavlištíka, vzpomínka na etnografa Karla Pavlištíka. Pana doktora Pavlištíka jsem pochopitelně znala, nebo z doslechu znala už někdy v roce 85. Byla jsem v té době úředník na ministerstvu, měla jsem na starosti neprofesionální umění, tak jsem věděla, že kdesi na Moravě je člověk tohoto jména, ale pochopitelně před revolucí on nesměl moc vystupovat, však víte. Ale věděla jsem, že tam je takový zajímavý, charismatický doktor a velice chytrý. Přišla revoluce za nějaké 4-5 let a pan doktor Pavlištík se stal členem nebo spíš ředitelem ředitelské rady ve Strážnici a shodou okolností v roce 1991 Strážnice spadla pod ministerstvo kultury, protože se jí nikdo na Moravě nechtěl ujmout, tak jsme se jí ujali my v Praze. No a spadla pode mě, protože já jsem původně etnograf, tak řekli, to budeš tomu rozumět, tak to dáme tobě. Musela jsem teda do Strážnice odjet a tam jsme si potřebovali vyříkat věci, jak to bude fungovat, když budou naše příspěvková organizace, co musí oni plnit, co budeme plnit my. Přijela jsem tam a tam proti mě seděl takový pán, už teda v letech, ale jako velice ještě mužný, steplý, ale velice zachmuřený. A tak si mě měřil a koukal velice přísně a čím déle jsem mluvila, tím on byl zachmuřenější, nechci to říct jinak, ale bylo by proto lepší slovo. A když jsem skončila po nějakých třeba 10-15 minutách, tak se vstyčil a řekl, že on jako ředitel, teda předseda ředitelské rady, teda má nejradši, když do té Strážnice přijedou ty pražský hrasky,
pro neznalce haraska je taková barevná stuha od kroje, buď je vyšívaná nebo malovaná, tak to on má vůbec nejradši a ty je učej, jak mají na Moravě dělat folklor. No, tak já jsem trošku stuhla, on k tomu měl ještě další průpovídky podobného typu. Já jsem nic takového nečekala. Já jsem věděla, že on je takový trochu divočejší, ale netušila jsem, jak dalece. No, tak jsme to tam nějak dohráli, to zasedání, příjemně to teda nebylo vůbec. Pan doktor byl hodně nepřátelský a celou cestu do Prahy, což trvá zhruba 3 hodiny ze strážnice, jsem tedy proplakala a říkala jsem si, ježiš, jak já ale s touhle organizací za téhle situace můžu spolupracovat, když ten pan doktor je takový, to mi řekli potom, že to byl ten Pavlištík, tak jsem si říkala, to bude těžká práce. No, je pravda, že ze začátku to nebyla úplně legrace, ale potom jsme začali plnit společně nějaké úkoly a pan doktor Pavlištík přišel, že by bylo potřeba zapracovat na zachování lidového tance Verbuňk a mnoha dalších a začali jsme vymýšlet nějaké projekty a postupem času zjistil, že i v Praze na ministerstvu kultury může sedět normální člověk. No a naše vztahy se teda postupem času také začaly vylepšovat až tak dalece, že bych řekla, že jsme potom byli opravdu spíš přátelé, nejenom kolegové, etnografové, ale velice jsem si ho vážila. Udělali jsme spolu spoustu věcí okolo Karla Jaromíra Erbena, hlavně okolo pana profesora Bartoše. Nesmírná spousta, vlastně celou encyklopedii českých a moravských lidových tanců, což je asi 15-hodinový dokument o všech tancích jsme zaznamenali za jeho vedení. No a on pak se mi neustále za to omlouval, protože pochopil, že teda jako asi pracovat lze i s námi. A tak je dojemný, my jsme si z toho potom dělali všude legraci a všude jsem to dávala k lepšímu, jak byl na mě ošklivý, on se vždycky strašně omlouval. A musím říct, že když jsem měla tu možnost ještě se s panem doktorem naposledy vidět, to bylo necelý měsíc, než teda odešel, tak jsem u něj byla doma a on chudák ještě na té smrtelné posteli, když už byl opravdu hodně špatný, tak se mi na to znova omlouval. Ale mě už to po těch 30 letech vůbec, to byla už spíš legrace, ale ten náš vztah nebyl úplně od počátku jednoduchý a je tedy pravda, že on dokázal být hodně tvrdý, hodně nesmlouvavý, ale vždycky se pral za dobrou věc. On byl nesmírně chytrý, všichni ho tolerovali, všichni věděli, co to je za člověka. On měl na starosti ty soubory folklorní, byl předsedou programové rady, potom byl předsedou seniorů ve strážnici, takže těch společných projektů. Co já si třeba cením hodně, kromě těch videotanců, tak za naší podpory vyšla úplně poprvé v České republice guberniální sbírka, která se v celé Evropě nebo za Rakouska-Uherska sbírala ve všech zemích Rakouska-Uherska v první polovině 19. století a koncem vlastně ještě 18. ale byli jsme jedna z mála zemí, které nikdy nevydali tu českou sbírku. No a pan doktor s tím přišel tehdy na nás, jestli bychom to neuměli, že by to zpracoval, ale jestli bychom to uměli nějak vydat, zafinancovat. Souhrou okolností tehdy byl ministrem Milan Uhde, který proto měl velké pochopení, takže jsme tu knížku vydali a to si myslím, že je teda veliká zásluha pana doktora, že toto vyšlo, protože to bylo vůbec poprvé a už máme guberniální sbírku i u nás z těch 90. let. Takže jako etnografa jsem si ho vážila hodně. Navíc já etnograf, ale studovala jsem v Praze, tak jsem znala spíš tu českou materii a na té Moravě on mě teda otevřel dveře, kde se dalo. Když pochopil, že teda se mnou dá jednat a že máme společné zájmy, tak mě vzal všude, kde se dalo, jak na Valašsku, ale i na moravském Slovácku, protože on byl původně moravský Slovák, že jo. Takže jsme objížděli a všude, kam jsem s ním přijela, tak ty lidi pochopitelně se chovali úplně jinak. Když tam přijede pražská haraska, tak jak asi se k ním chovají, ale když jsem přišla s doktorem Pavlištíkem, tak to byla úplně jiná věc a jsem mu vděčná, že mě seznámil se spoustou lidí, se spoustou věcí. Opravdu to byl nezapomenutelný člověk. On jako muzejník, to je další obor. Ano, i jako s muzejníkem, to je taková druhá linie, po které jsme pracovně spolu jeli, abych tak řekla. On přišel s tím, že by bylo potřeba zachovat archiv pana Hanzelky a Zikmunda. Vzal mě tenkrát dokonce poprvé do vily k panu Zikmundovi, protože pan Zikmund se nechtěl toho svého archivu, jak víme, moc vzdát ze začátku, že ho nemá zpracovaný, tak známe ho, jak on je precizní. No ale tak jsme na něj tak jako působili a my jsme uvolnili nějaké peníze i pro muzeum. Takže Magda Preiningerová a spol se začali o ten archiv starat a pomáhali panu Zikmundovi v tom jeho uspořádání. A postupně
se ten archiv začal stěhovat do muzea. Tenkrát pan doktor někde sehnal ve Lhotce, myslím, u Zlína, takový domek, kam jsme se jeli podívat, taky jsme na to dávali nějaké peníze, kde se teda začaly ty věci ukládat, než se nám podařilo získat, nebo jemu se podařilo, ale zase za naší podpory Otrokovice, to učiliště, kde tam dneska jsou ty badatelny a všechno. Takže my jsme začali od začátku na téhle věci spolupracovat, taky mu nepřestanu být vděčná, protože jak já bych se jinak seznámila s panem ještě Hanzelkou a Zikmundem. Já jsem je znala z dětství, kdy mě můj tatínek před spaním místo pohádek četl jejich cestopisy, protože táta byl knihovník a hrozně jsme to obdivovali. Nenapadlo by mě, že se s nimi někdy můžu potkat, nebýt pana doktora. Asi bych se těžko potkala s těmito zajímavými pány. Tak to bylo taky zajímavé. Potom vím, že jsme řešili společně převoz archivu pana Ingriše, protože ten byl někde v té Brazílii, nebo jestli se nepletu? V South Lake Tahoe v Severní Americe, ve Spojených státech. Pardon, omlouvám se. Ale podstatnou část života ano, prožil v Peru. A my jsme tenkrát přece ještě za vaší pomoci scháněli peníze a pomáhali i s nějakými ambasadory. Všechno se povedlo. Takže i po této stránce jsme spolupracovali a hlavně jsme byli u toho, když pan doktor zakládal klub Hanzelky a Zikmunda. Protože my jsme se chtěli podílet na jejich činnosti a financovat jí, ale my nemůžeme financovat muzeum jako takové, tak jsme vymysleli, že pan doktor založí se svými nadšenci a kamarády občanský spolek, bo tehdy občanské sdružení a my jsme začali dávat jim nějaké peníze do začátku, ale vlastně ta finanční podpora do dneška trvá a na všechny projekty, které jsou něčím výjimečné, zajímavé, se snažíme přidávat peníze, takže to byla taková ta druhá linie a vlastně, když jsem právě byla naposledy s panem doktorem Pavlištíkem na návštěvě, když jsme se vlastně loučili, tak se tam tenkrát si pamatuju křtil ten velký kalendář na ty dva roky, co se vydával a pan doktor ho ještě teda viděl. Pamatuju si, že z toho měl radost, i když už měl problémy se zrakem, tedy, ale jako byl potěšený, že to teda se podařilo, že i tohle se nám teda zadařilo. Takže i takové věci jsme zažívali. Uvědomil jsem si tím, že jste mě vyzvali, tak já jsem v podstatě celou tu dobu na Karla myslel. Jste mě úplně vlastně přiměli šáhnout do archivu svého fotošuplíku a podívat se na Karla a nechtěl jsem věřit, že je vlastně pryč. A vybavilo se mi postupně teda tolik vzpomínek, které bych rozdělil a nejspíš bych ho Karlovi teda řekl, asi jsem si to pro sebe tak řekl, že jsem poznal teda v životě spoustu lidí a bohužel patřím do věku, kdy se okolo vytrácejí, ale já je mám pořád spolu jaksi a ty vzpomínky nebo ty situace se mi velice živě vybavují, ale Karla bych nazval, že mezi těmi přáteli, kterých teda je požehnaně za ta léta od divadla přes muzeum a přes různé kulturní instituce, kde jsem spolupracoval, tak bych řekl, že ten Karel, jsem si ho nazval, že je to vlastně takový poklad teda mezi přáteli. A šáhnout až někam, kde to vlastně začalo, tak si myslím, jednak jsme si byli na blízku, bydlel na Zálešné, vím, že pochází z Brodu, ale někde jsme se potkali okolo muzea, okolo toho, na té spolupráce někdy v těch 60. 70. letech, prostě, kdy toho bylo povíc. No a Karel byl prostě kamarád, který teda nikdy nesklamal. A co řekl, to vždycky platilo, co slíbil, platilo. Takže ono je to, by to bylo spousta takových dobrých vzpomínek a Karel to vedl taky jednu věc, že mě dovedl se dělit o své kamarády a o své přátele. Patřil mezi ty štědré kamarády v tom smyslu, že nosil teda ty. Takže my jsme spolu zrealizovali v Uherském Brodě, později, když byl na Lukově, tak v Kulturáku, v Karlovicích, teda ve Velkém muzeu. No a Karel taky byl takový muž činu. Já si myslím, že když jsem se podělil teda o nápad, on mě k tomu někdy vyzval sám tou otázkou, co děláš, takže jsem, kdy to budete znát, protože jsem byl fanda na dvojici HZ,
Zygmunt Hanzelka prostě, tak jsem přišel kdysi s nápadem na ta Leporella, co se později vydala za Karlem, a říkám, Karle, co kdyby, když na ty knihy nemá každý čas, já jich mám doma metr a půl, co kdyby se to zhustilo a udělali jsme nějaký takový. A přinesl jsem maketu, on říkal, dobrý, jsem s tím. No a jeli jsme to a já se 3,5 roku hrabal v denících a projel jsem si celou tu cestu. Takže mě se s tím Karlem se mě spojují nejenom on, samozřejmě ještě se mi spojuje s tím jeho rodina, jeho žena, jeho dcery. A navíc tam musím přidat ještě moji dceru, která patřil Karel, toho někdy respektovala víc ho jako tatu, než mě prostě, takže to bylo. A ona u něho tancovala v souboru prostě čepení, to dělali kdesi na soutěžích a v době, kdy byla už později na Pajdáku v Brně, tak dojížděla na nějaké ty akce. Já vím, že jim dával docela zabrat vždycky. Takže ale nedala na něho dopustit a dodnes. Prostě, čili já si myslím, že to je, já jsem si nejvíc považoval toho přátelství. Takže s tím Karlem to bylo, jak kdyby to byl brácha nebo někdo, možná ještě lepší jak brácha. Karel Pavlištík byl muž činu. Já jsem ho poznal někdy v roce 1979 na Malé scéně, kdy jsme dělali autorskou hru pana režiséra Navrátila o kurucké vojně. Čili bylo to něco, co slévalo dohromady folklor, historii, a to byly domény Karla Pavlištíka. Karel Pavlištík jaksi na tajňačku nám tam ukazoval, jak stylizovat folklor na jevišti, aby to nebylo trapné. Aby to bylo opravdu divadlo. A on uměl v té svojí kašavě, předtím ve Vonici, z folkloru dělat divadlo. To každý neumí. Takže tam jsem ho poznal jako ráznýho chlapa. No a potom jsem přišel, v roce 89, jsem přišel na občanský fórum v doprovodu Standy 9. A tam seděl v čele Karel Pavlištík, Mirek Zikmund a František Bobák. A ten Mirek Zikmund tam seděl jako zlínský Clint Eastwood, tehdy mě ho hodně připomínal, a taky přemýšlel nad tím, kterou dračí hlavu další odstřelit. A Karel Pavlištík poslouchal diskuzi, napětí, pak to utl a říkal, tak chlapi, za prvé, za druhé, za třetí. On byl racionální. Zrovna tak racionální byl, když jsem k němu přivedl někdy v roce 95 do muzea režiséra Pitinského. Režisér Pitinský, tehdy docela ještě neznámý, dělal ve Zlíně inscenaci Její pastorkyni. To je klasika Gabriely Prajzové a on to chtěl pojat jinak. Podařilo se mu to. Možná trochu i díky Pavlištíkovi. On ten Pitinský říká, pane doktore, řekněte mě, jak může někdo zabít dítě. Vlastní dítě nebo vlastní vnučku. To se děje v Její pastorkyni. A Pavlištík mu říká, je, pane režisére, to se mě neptejte, kdybych to věděl a uměl na to odpovědět, víte, jak bych byl slavný? Tak to se událo tady toto u Pece v muzeu, kde byla místnost, kde Karel Pavlištík přijímal návštěvy. A tam se potkávali Mirek Zikmund nejvíc, pan Hanzelka, František Pavlíček, Jiří Kolář tam byl, Bolek Polívka, no a taky Pitinský. To byla jeho první větší inscenace, Její pastorkyně v roce 96, kterou se vlastně prosadil do povědomí české režie. Karel Pavlištík byl mimo to chlap, který byl rovný, a v roce 1969 v Praze neřekl, že okupace nebyla okupací, ale trval na tom, že okupace z 21. srpna 68 byla okupací, proto vyletěl následně ze všech svých pozic
a dělal, on tomu říkal u sračkařů, dělal v čistírně odpadních vod, potom se dostal ke dřevu v Držkové a v Kašavě k souboru. No a Karel Pavlištík potom po revoluci mohl díky tomu všemu, co už jsem říkal, jeho schopnostem, nastartovat, já tomu říkám třetí cestu Hanzelky a Zikmunda. Pan Hanzelka už v té době cestovat nechtěl nebo ze zdravotních důvodů moc nemohl, protože oni se doplňovali vzácně jako ozubený kola, ale každý byli jiný. A Karel to dokázal v nich vycítit. Pan Hanzelka měl Binec v archívu. Pavlištík ho převzal, dali ho dohromady. Pan Zikmund měl absolutní pořádek a systém v archívu. Toto se dalo dohromady, Karel je přemluvil a dalo se to do muzea. Založil se klub HZ, klub Hanzelky a Zikmunda. Pavlištík se stal takovým impresáriem, podílel se na scénáři České televize o Hanzelkovi a Zikmundovi. Udělal s panem včelařem výstavu v muzeu s inženýry Hanzelkou a Zikmundem Pěti světadíly. Já jsem ho potkal taky na folklorních akcích, taková jízda králů naše v Kyjově, tak já jsem po něm chtěl nějaký složitý charakteristiky a on mě říká: Joško, jízda králů je rituál, při kterém otcové posadí svoje syny na koně a řeknou jim: chovej se jako chlap. No a on se celý život jako chlap choval. Já bych možná přečtl, a toto je knížka, která se mě podařila napsat a sestavit o Karlovi Pavlištíkovi. Vyprovokovali mě k ní Petr Horký a Mirek Náplava a jmenuje se Karel chodí po zemi. Já jsem někdy před 8-7 rokama říkal panu Zikmundovi: Mirku, já bych chtěl napsat knižku o Karlovi Pavlištíkovi, on o tom neví. On by s tím nesouhlasil. A to skutečně potom nesouhlasil. Mirku, co bys mě o něm řekl, nebo pomůžeš mě s tím? No, on byl realista, říkal: ne, to si napíšeš ty. Ale o Karlovi ti můžu říct toto. Karel, na rozdíl ode mě, který s tím filmem Petra Horkýho Století Miroslava Zikmunda, s knížkama, které vyšly, a s těma cestama, já chodím v oblacích, ale Karel, ten chodí po zemi. Já jsem říkal: Mirku, výborně, vymyslel z název knížky. Já jsem dal tady na tu zadní stranu takovou pasáž. Miroslav Zikmund 26. února 2016. Když se Karel Pavlištík narodil, já jsem byl primán. Co mi dal? Plzeňáka křtěného Prazdrojem se mu málem povedlo předělat na slovačisko. Karel je postava, se kterou mne zblížil 68. rok. Nebýt pražského jara, tak bych toho ogaru možná ani nepotkal. Řeknu to jasně a zřetelně. 49 roků, to bylo v roce 16, 49 roků, tedy půl mého života, je po Jirkovi Hanzelkovi nejen mým nejlepším kamarádem, ale i přítelem. Přiblížil mě k tomuto kraji. Já, městské dítě, jsem díky němu vplul na Zlínsko tím, že jsem chodil na první pátky do Vonice a Karel mě naučil vrtěné, točené a danaje. Pro plzeňské děcko to do té doby byla španělská vesnice a naraz jsem chodil na mrzku s Tatarem. A po revoluci se Karel Pavlištík stal tvůrcem expozice H+Z v muzeu. Bez něj by nevznikla, on náš odkaz takto ustálil. Má manažerské schopnosti, které jsou podloženy jeho charizmatem, znalostmi a autoritou. Pokud bylo třeba v jakékoliv situaci rychle reagovat, tak vyslovil rozhodnutí rezolutně, jako když bičem švihneš, ale ten švih byl spravedlivý a oprávněný, byl na místě a vždycky včas. Vždycky jsem při jeho vystoupeních sledoval se zatajeným dechem jeho nekantorské úvody do umění být člověkem. Jsem rád, že se mu splnilo přání trvající 20 let a že se vrátil ke svojí profesi. Karel Pavlištík sice hrál v muzeu po roce 89 oficiálně druhé housle, ale třem ředitelům, vlastně už čtvrtému, vedl ruku.
Takže je tam jasná ideová a tvůrčí kontinuita, byť neviditelná jako punkva. Pavlištík nestál nikdy v pozadí, nečekal, až někde něco dopadne a stál si za svým slovem. Je z rodu lidí, kteří neplují v oblacích, nevznáší se, ale je pevně zakotvený. Já bych s ním rád probíral věci, i když mě bude 70, tak pořád jako se cítím jako ten kluk, který za ním chodil už v tom roce 79, jak mám cifrovat na jevišti, ale potom v tom roce 90 a následných letech, kdy jsem dělal předsedu soudu a tehdejší soud ve Zlíně byl 50 kroků od muzea. A já jsem za Pavlištíkem přišel a říkám, Karle, to je práce pro koně. Můžeš mě prosím tě říct, jak bys řešil takovou a takovou věc? A on říká, v tomto ti neporadím, ale můžu ti pomoct tím, že ti naliju štamprlu. Nalil mě maličkou štamprlu, zaklonili jsme hlavy, podívali jsme se do slunce a tím mě pomohl. Já bych nechtěl být patetický. Ano, Karel Pavlištík letos by slavil 90 roků. Nemůžu říct, že by mě chyběl, protože každý jednou odejdeme, ale právě to chybění nebo ta díra po něm, a ta tady je, ta nám ho bude pořád připomínat. Život, fajn Zlín.